já jsem Dave a jsem tu společně s Hermim. Čau. A zase budeme parkour, takže já se přepnu do normálního. Tak pojď. Jo, čekej. A už jsem tě překonal. To tady Už jdu na... šek. A kam jdeme teda? Tady, na parkour pojď. Jo. Hermy. Jo, už tam budu. Tady jo, jsi tady. Ne, já jsem spadl. Jo? Já jsem spadl. No to dám, pojď. Tak chceš stihnout, až budeme někde daleko? Co? Já to stihnu a až budeme daleko, tak se ozvu. Tak zatím ahoj. Takže už jsem zpátky a už jsem celkem daleko. Ty spadl? Ne, tak ty jsi tady, dobré, tak skoč. Musíš to skočit. Jo, jsme tu oba, dobré. Tak, a teďka to musíme skočit, jo, dobré. Jsi tu? Zkus to skočit. Se rozběhni a skoč. Dobré. Hermy, Ne, já jsem spát. asi rád, že se mnou natáčíš, Hermy. Jo, jsem rád. Jo. Já jsem spát a já budu za tebou. Jinak, já už jsem to říkal, je to fanoušek. Ne, já jsem spadl. Takže on mě potkal. Fanoušek. Ne! To si děláš srandu. Spadl? Co to jsem spát? Já jsem taky spadl, jako. Jo. Mám. Jsem před tebou. Já vím. Časte, to si děláš srandu, já jsem takový... Ale víš, to mě vždycky naštve. To už jsem říkal v minulém videu. Určitě si všiml, že když já chci skočit, tak mě to zmizí. A což Zase, já jsem se nerozběl. Ne, prostě to je jak ping-pong, mně se to prostě odrazilo. Já jsem skočil na blok a tam jak potom je to vyvýšené, tak prostě mě to odpinklo prostě do toho. Jo. Mám dám další střih? Jo. Tak jo. Takže já jsem zpátky, Hermy už je přede mnou. Tak skákej, Hermy. Tady zdržuje ten tvůj brat. Já jsem počítám to, protože já nechci, že spadnu. Ty jsi spadl? Ne, nespadl. No, skočit, já zkusím taky skočit. Tak počkej. Dřív, jo, ty skoč. Ale, jo, super. Skákej. Jo. Super, pojď. Skákej. Yes. Super. A ty Já jsem, protože mě to nerozeběhlo a dávej opatrně, pozor. Si radši mám to hodně. nespadl. Okay. Tak já to podám zase. Doufám. Nepokaž to. Dobře. Teď zatím nejdál se to skočil, ne? Jo. Pojď. Super. Dobře. Skočte už vybrát. Ale jak jsem skákal, jak jsem byl dlouho, tak mě to prostě neskočilo, což mě hodně naštvalo. Tak skáče ty jo, tento. Skákej, Káčo. To je holka nebo? Mám to skočit? Ještě jednou? Mám to skočit? Ještě jednou? Jo, skoč. Mám to skočit? Jo. Zkusím, čekej. Ne!
jsi spadl. Jo, A já spadnu asi taky, jestli tahle ta holka nevypadne. já už mám baterie. Já už... Ej, za chvilku to končíme video, já už mám málo baterie a mě se nechce. Ano. Abych se jinak baterie. Až spadnu, tak ukončíme video ještě. Zkus A skákat panu? celkem daleko. Ne! Tak to si musíš kouknout na video. Já jsem prostě byl na bloku a mě to... Tak až zemřeš, tak já jsem uspavnu a pojďme se rozloučit, jo? Jo, budeme se vyloučit. Tak pojďme s tím domů zase. Já jsem uspavnu, jo? Já jsem taky uspadnu, já jsem vedle tebe už. Tady, jo, tak pojďme dát tu, ten pohled. Určitě dejte like, komentáře napište a v případě odběr. Jdeme. Jo. Jsi tu? Co? Jsi tu? Jo, jsem si. Tu. Na to poslední. Koukni se tam, kde já. Jo, jsem si tak. Takže my se s váma učíme. A čau. Tak čau.